Begin audio prompt in 3. 2. Oh shit. 1. Oh shit. 네. 네, 고기랍니다. 주스 ľudí, ja som Shotgun a vítejte u Freddy's Fazbear's Pizzeria Simulator. Dámy a pánové, lidi tomu říkají Five Nights at Freddy's 6. A z toho, co jsem viděl, je to opravdu pecka. Dámy a pánové, jdeme na to! Jdeme odstartovat novou sérii! Já si myslím, že můžeme jít rovnou odstartovat novou sérii. Dámy a pánové, dejme tady rovnou 100 lajků a jdeme přímo na to. Jsem nahypovaný jak svině. No, dámy a pánové, vypadá to jako obyčejná. No prostě jako nějaká tyjo pixelová blbost. A my jdeme na to. Tady máme design pizza, jo. Aha, my si můžeme tady vybrat a jako chceme pizzu. Dáme tam úplně všechno. To je krásná pizza. Dobrý. A dámy a pánové, jdeme do pizzerie. A tohle jsme my, round one. Dámy a pánové, musíme pozbírat tady tyhle ty shiftem hážeme pizzy. Takže máme tady nakrmit takhle tyhle spratky touhle naší úžasnou božskou pizzou. Dámy a pánové, doufám, že to je dost všechno nahlas a že já jdu dobře slyšet. Mám to na sluchátkách, webku nemám, protože by se to sekalo. Tak, raz, dva, tři, úplnej, tyjo, CSGO hráč, úplný hlavy tady dávám, tyjo, jaký klač. Tak vezmeme si zase pizzi, vás zase nakrmíme, tak, sněste to všechno, vy milí, drazí panduláčci. Tak, výborně, bodičky sbíráme, tady krásná příjemná hudba, vůbec to nevypadá jako hororovka, dámy a pánové, ale nebojte, to přijde. A už tady máme soupeře, Tak co uděláš? No, po tobě hodím pizzu, to tě zastunuje. Tak, doháje. Pojď, nakrm ho, ježišmarja. Jak ho podžukujem, musíme udělat stun tady nahoře. Tak, pojď, máme 100 bodů, výborně. Spoustu pizz, tak a co teď? Odlákáme ho nahoru, tak, picneme ho. Tak, nakrmíme další dítě. Teď mu zase dáme stun. Pojď. Nice, máme další dítě nakrmený. No pojď, šedý Freddy. Tě dám jak nic. Tak tady si vem taky pizzu. Výborně, a to stihnu? Nestihnu. No pojď. Tak, bum. A máme to. Woohoo! Jej! Čtvrtý kolo. WTF? Buguje se to! Buguje se to! Co budeme dělat, dámy a pánové? Háž mi pizzu! Aha, já nehážu pizzu. Já hážu medvědy. Šedý. Buguje se to všechno. Luck. Frozen. Ojojoj, dámy a pánové. Co pak to tady máme? Tohle nevypadá vůbec dobře. Dámy a pánové, máme tady nějakou tanečnicu, která není jak ze Sister's Location, jestli na mě vybafne, tak se poseru, protože to mám na sluchátkách, já si je radši sundám, nebo dám si je trošičku z jednoho ucha. Tak, a co mi řekneš? Tady máme nějaký záznamník. Je, pardon. Ježišmarja. Mě zaskočila slina. Takže co mi řekneš? Pracovní pohovor říkáš? Dobrá, cože všechno umíš? Nic? Tak to je dobrý, já si vás vezmem. A nebo taky ne, jo. Bez tak, až budu dělat tohle, tak to mě bafne. Hele, tady máme nějaký odpovědi, dobrý, jakože nějaký jasný, jakože jestli něco udělali. A ne, ano, pravděpodobně. No dobrý, tak si to dáme pustit. Halo? Begin tape. Leaving dead space. 3, 2, 1. Přeložím, the purpose of this tape is to test automated response times and reactions from vintage interactive attractions following audio stimuli. If you are playing this tape, that means that not only have you been checking outside at the end of every shift, as you were instructed to do, but also that you have found something that meets the criteria of your special obligations under paragraph 4. Follow these instructions, document response times, then safely secure the space before leaving. Upon sealing the room, you are not to return. Begin audio prompt in 3, 2, 1. Au, to rve uši, dámy a pánové. Jedná se o pokusy, jestli budou reagovat na ty zvuky a my máme tady se škrtávat, jestli ano nebo ne. Document results. Odpovědi? Ne. Begin audio prompt in 3, 2, 1. To je víc nepříjemný než to předtím. Proč dáváte takový nechutný tyho psychozvuky? Document results. Nic.
Bez reakce. Což je dobře, jsme vyskočili po třetím zvuku. In 3, 2, 1. Já nechci umřít, tyjo, na to, že tyjo, ohluchnu, jebe, ty, nebudu nadávat prostě. To je vážně nepříjemné. A to jako má reagovat na takovýhle mikrovlny? Au, to je sakra na hlas, ale já to nemůžu stlumit. Begin audio prompt in 3. 2. Oh shit. 1. Oh shit, ne! Nekoukej na mě tak! Nekoukej na mě tak, ty šikulo, ty šulibrku. To není sprostý. It's a new day. It's your time to shine. It's time to take your career into your own hands. Takže reklama, jo, je nový den a že máme vzít kariéru vlastních rukou. Now it's time to put all your eggs into one basket and take a huge gamble on your future. Je na čase investovat naše všechny peníze. Všechny naše peníze. What are we talking about? We're talking about becoming a Fazbear Entertainment franchisee. Dobrá, že to máme investovat do Fazbear. Ownership and management. Something almost anyone can do with a limited degree of success. Sure, it's a lot of money to invest, but everyone's doing it. And that means it's safe and lucrative. Že to všichni dělají a díky tomu je to bezpečné. A dostaneme všechno, co potřebujeme na začátek. Some tables and electricity. Tak přinu stoly a místnost. Aha, a máme využívat naše zbylé peníze na dekorování a tyhle věci. Now, let's take a look at a few things that will help you get started as a Fazbear Entertainment franchisee. Such as atmosphere. Atmosféru making sure dobrou, your establishment has an inviting atmosphere is essential reálný. To new customers. Entertainment. Zábavu? Having a lot of entertainment dobrý. Value in your restaurant. Jako zábavu mám na úrovni 1, tyjo, si myslím. Bonus revenue. Bonusy. Coin operated games and attractions can generate additional revenue during the day. Šetření peněz je pro nerdy. With more money in your pocket, ready for reinvestment. Health and safety. There may be times when zdraví, you purchase something of questionable quality. No, tak to do. We don't blame you. Cutting corners is just good business. But there are steps you can take to ensure you don't get sued for it. And that brings us to liability. Being a thrifty shopper is smart, but be aware that buying things on sale comes with a certain amount of risk. Aside from the daily risk of lawsuits, there's also the risk that something might be hiding inside whatever you just purchased with that steeply discounted price tag. Of course, that would only be a serious danger if there were something outside that's been trying to get in for months now, which we are not confirming to be the case. Že říkají, že kdyby něco bylo v mém produktu, že to může vylíst ven, a že to není bezpečný. Remember, you are now the face of the newly rebranded Freddy Fazbear's Pizza. Freddy Wear that smile with pride. Nice. Let's make some money. Hype. Dáme na pánu, jdeme na to. Is not responsible for disappearance, death or dismemberment. A že to není zodpovědný za nějaké chyby a takovýhle věci. OK, jdeme na to, takže co tady máme udělat? Jak nakupovat itemy a dávat je. Dobrý, chápu. V pohodičce. Pojďme na to. Haha, dámy a pánové, tuhle hra se mi zatím líbí. Vypadá let's to zajímavě. See how much cash you had left over after purchasing your franchise package. Kolik peněz nám zbylo? Great, that should be more than enough. Zhruba. Now let's get started. 2800. On your left are your product catalogs. Wow, you can unlock a tady more si expensive můžeme catalogs by simply purchasing items for your pizzeria. Use jasně. The arrows in the bottom right of the item window to browse the products for each catalog. Hello. When you're finished shopping, click the button labeled Blueprint Mode to place your items. You can switch back and forth between Catalog Mode and ano, Blueprint já to chápu. Mode as often as you jsem like before opening já vím, jak se to ovládá. Your doors to the Bože, na to přišel. When you're ready to mluvit, open your restaurant for business for the day, click the button labeled Finished in Blueprint Mode. Give it a try and do some shopping. A může potichu? Takže dámy a pánové, máme tady katalog, ve kterém můžeme nakupovat. Čím víc budeme nakupovat, tím víc se nám budou otevírat tady ty katalogy. A tady můžeme nakupovat, takže co tady máme? Wow, pana Huxe, mistr obejmutí. Dobrá tedy. Yeah, paper balls. Papírový panáčci, kamarádi. Zvyšuje atmosféru za $5, proč ne? Výborně, to bychom měli. A tady tohle nic koupit nemůžu, dobrý, chápu. Potom tady máme ten duck pond, kachní bazének za 45 a dává nám dvakrát zájem, teda zábavu. A
víc peněz, to si koupím, to je rozhodně dobrý, víc peněz je vždycky dobrý. Tak a teďka tady máme i ten větrák, ten nám zvyšuje zdraví a bezpečnost a atmosféru. Dobrý, je tady ještě něco pro peníze, tohle zvyšuje zdraví a atmosféru, tohle nic. Potřebuji vůbec stage, nepotřebuji, zatím tam nic nemám. A liability risk, nějaký risk tady je, jo? A tohle dává, take one. To zní blbě, to je jako kdyby v tom barelu něco bylo. To se mi nelíbí, to kupovat nebudu. Nebo jo? Ale jo, dá mi to víc peněz, to se hodí, to se platí. A ještě tady můžeme koupit kelímky fialový, tyjo, teda barevný. A nemám na to peníze. Takže koupíme kelímky. Woohoo! A máme dokonce i nový katalog. Co tady máme v něm, se ještě podíváme. A je v něm spousta zajímavý. Ježiši Maria! Animatronik! To není dobrý. Aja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 j
protože podle té hry, jak budeme v noci hlídat, co jsem tak viděl a pochopil, tak po nás budou chodit ty věci, které my si koupíme, což je úplně epický a můžeme jít na to. Tak, VASD se hýbem. OK, jdem malinký. To vypadá jako dvojka Simsů. No to je nice. Podívejte na to, jak to krásně vypadá. Takže co semka hodíme? Semka hodíme tenhle barel. Semka hodíme bazének. Výborně. Ukaž. Zkusíme testnout, co to dělá. 100 bodíků. Dvě kačinky ještě můžu vzít. 100 bodíků, dobrý, no v pohodě, co se dá dělat. A 100 bodíků, no dobrý, tak čekal jsem něco lepšího. 300 bodíků, to je už bajky z Undertale. To je nice. Hotovo? Rating naší pizzerie se zvedl. A ukaž, testování balonku. Get ready, ano. Go! Game win. What? Co jsem právě udělal? Já jsem zmáčkal jenom mezerník a vyhrál jsem. Dobrý, no nevadí. Sponsorship offer. Risk 2. Risk 2? Proč Risk 2? Já tady mám něco nebezpečného? No sponsorship, ukaž. Takže tihle nás chcou sponzorovat. Dají nám $250, když tady vyvěsíme jejich reklamu. No dobrý, beru. No, to není strašný. To je v pohodě, máme $250, to je vždycky sranda. Upgrade za 250. Já nepotřebuju větší místnost, mám to dost velký. Takže konec. A co mě čeká teď? Your restaurant is now officially open. Awesome. That doesn't mean your job is finished, however. You have a lot of work to do while patrons eat their pizza in the other room. Oh shit. From your terminal, you have supplies to buy, papers to print, and repairs to make. Once you've taken care of all the items on your to-do list, you can log off for the day and get out of there. Ty kokot! Money for supplies and repairs comes out of petty cash, so don't worry about it coming out of your pocket. We've got you covered. The only money you have to worry about is if you choose to upgrade any of the equipment in your office. Now, onto other matters. Something to be aware of is that the ventilation system and your terminal are pretty loud and may prevent you from hearing things in adjoining air vents. That won't be a problem if there is nothing in the vents. However, if you feel that something might be in the vents, you have a few tools at your disposal to protect yourself. You can shut off your terminal and the ventilation system at any time to decrease the amount of attention you are drawing to yourself. Also, shining your light directly into a vent will most likely prevent anything from jumping out. You also have three tools available from the terminal itself. There is a motion detector, an audio decoy, and a secondary ventilation unit. Keep in mind, however, that you can only have one of these active at any given time. Now get to it. Simply log off when you've completed your tasks for the day, and you can go get some coffee. OK, dámy a pánové, co nám řekl je, že máme tady tuhle tu kancelář a že, jo, máme tady objednávat různé věci pro pizzerii a řešit tady takový ty prostě věci a pokud si připadáme, že jsme v nebezpečí nebo že něco má přijít, tak se máme otočit, posvítit si tam, protože jakmile na to svítíme, tak to nepřijde, prej. A no, otočí se furt. A jinak máme využívat tady tyhle ty věci. A OK, dobrý, takže my co máme objednat tady tyhle věci, no dobrý. Objednáme hrníčky, teď už tam mám hrníčky. To hučí,
No, budeme se dívat do ventilace. Zatím bych tady 60 stupňů? To je 60 stupňů? Jožmarja. To se tak retardovaně ovládá. Nebo se to dá ovládat tady takhle? Šipkama třeba? Ne. Tak jo, objednáme nějaký ty talířky. Motion detector. To skenuje furt, ale to má skenovat a ono to skenuje strašně pomaličku. Hele. Vypnul jsem ventilaci. Kruci, to jsem nemusel, že? Musíme zapnout ventilaci, je tady spousta stupňů. Je to tady trošičku horký. Horem zapínáme potichu ventilaci, ať nás nikdo neslyší. A nechci zapnout skenování. V pohodě. Dobrý, takže objednáme i plate. What? Seká se to. Teda, seká se to. Blbě se to otáčí. Já potřebuju ale ventilaci, já se tady nechci upít, doprčit, tyjo, to se tak blbě ovládá, dáme panové, jestli na mě něco skočí, já se podělám a už v životě tuhle hru nezapnu. Takže objednáme ještě něco, pohodička, jsme na tom, zatím v klídku, zatím to nějak zvládáme, výborně, zkusíme nějaký audio tady, jestli něco má být v okolí, playing, a vypadá to, ty krásu jsem se tak mě tady zasuštěl, ten sáček, tyjo, kolem mě. A ono tady asi nic není. Asi tady nic není, jinak by to jako fungovalo. Takže, co musíme objednat? Objednáme ještě napkin, nevím co je napkin. To jsou zvuky! Haha! No jistě, že to funguje jako z předchozích. Tak, 60 stupňů, to je v pohodičce. Počítač je taky v pohodičce. Kuk! Už jsem se lekl, že tam něco bude, ten clown je pěkně creepy. Kuk! A v pohodě, nikdo na mě nejde. Kaš audio. Můžu to zrušit? Já to nechci. Já nechci, aby tady hrálo. Necháme to takhle daleko ode mě, jo? V pohodě. Takže, co tady dáme? Order pizza kits. Nějaký pizza kity objednáme. Proč musím mít kancelář v tak hnusném místě, temným, kde ventilaci mám přímo za sebou a je to děura, že se do ní vejde úplně všechno? Což zní pěkně blbě. Ale je to tak. Chceme skenovat? Nechci, protože to trvá strašně dlouho. Reklamy. Vytisknout, letáčky samozřejmě. Pohodička. Hele, jak to, že jsou tady jiný obrázky? Ha? Tak vy se mě snažíte ojebat, jo? Ne, počkej, to jsou asi obrázky ty, které právě tisknu, že? By dávalo smysl. Ne, ty obrázky se mění. Tak, tady se děje něco nekalého. Takže, letáčky, vyfotíme, vytiskneme. Tak, dobrý, zatím žiju. Ten clown se mi vážně nelíbí. A nebo to jde o to, z jaký strany se otočím? Je tady víc ventilací? Že to záleží na tom, z jaký strany se otočím? Že je tady jenom jedna ventilace nebo dvě? To záleží na to, z jaký strany se otočím, jo? Tak, nějaký menu si tady vyfotíme, teda vyfotíme, vytiskneme. Jako aby věděli, co už si objednávají v té naší super pizzerii, která je vražedná, ale to ještě neví. No jo. Zatím to jde úplně perfektně. Děti nám nakreslili krásné obrázky, kdybych byl backup. Dobrý, to se mi jenom zdálo. Může to vypnout už? To nechci, jak to hraje. No nic, tohle. Musíme vyčistit záchody, dobrý. To bude v pohodě. Bude v pohodě. Zatím v té pizzerii pracuju asi jenom sám, co? Ano, co se dá dělat? Kruci, neotáčí se furt tak dementně. Musíme něco vyčistit, nevím, co je oven. To si nejsem jistý. Ale jelikož zatím nemáme žádného animatronika, tak bych řekl, že by po nás nic nemělo jít, ale nejsem si jistý. Nejsem si jistý, jestli to takhle funguje. Třeba tam máme nějaký blbosti, co po mně můžou jít, i když nejsou animatronici. Já jsem to fakt v životě nehrál, takže mi napište do komentářů, jestli to tak je, že jakmile si koupíme animatronika, tak po nás půjde ten animatronik, který ho si koupíme. To by bylo sakra cool. To by bylo hodně hustý. Já si myslím, že to tak i bude fungovat. Tak jo, máme to? No, jas. To máme. Tak. My to máme hotový, ne? Můžeš vypnout to audio? Vent. Už to mám hotový, ne? Equipment, dobrý, můžeme vypnout. Great job. It looks like you're getting the hang of this. Woo! Now let's just focus on getting you through your first week. There's a big party here Saturday, and you should view that day as your ultimate test. Make it through Saturday, and you will have proven yourself as the successful entrepreneur that we all know you can be. Okay, pogratulovali mi za úspěšný den a že
se Saturday is to je neděle nebo něco takového. Congratulations on completing your first day. However, your job isn't over just yet. Bude party. There is another aspect of your end-of-day routine, and that is inspecting and salvaging any animatronics found in the alley outside je the back door. Things are found here quite often, and while we aren't sure why, okay. What we do know is that they can be used for parts, which can mean a much-needed revenue boost before starting your next day. Aha, to zní dobře. Of course, as with everything else in this line of work, those benefits come with risk. The safest thing to do is to throw it back outside, but then you get no money for the salvage. Choose to keep it, no, takže, and you run the risk of certain consequences. Že vlastně máme tady tyhle inspekce hlavně kvůli tomu, že ti starý rozbití animatronici se použijou na nějaké součástky a že pokud to zapojíme správně, tak dostanou víc peněz, pokud špatně, tak se nedostanou. During this testing phase, check on the animatronic frequently. A máme prostě frekvence různé zvukové budou na ty animatroniky, jak jsme měli na začátku. You can use it three times without damaging the hardware. Every use over three, however, will decrease the item's salvage value. Before you is an animatronic found in the back alley. We are unsure of its origins. It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it as salvage. Or, if you choose to, you can throw it back into the alley where you found it and forfeit payment. Please make your choice now. Co s nima uděláme? Vrátíme je zpátky? Nebo je rozdrtíme? Jako dáme je zpátky do běhu? Nebo je rozdrtíme? Dostaneme 500. Hej, kdybych si je vzal, tak bych... je měl v té svý pizzerii, že? Tak to zní dobře, to je radši chci vzít, ne? To je radši chci vzít? Ale zase dostaneme 500 a za 500 si možná můžeme koupit jinýho. Vezmeme si ho. Don't forget Saturday. You want them all to be in one place. Tak. Aha. Já nedělám ani testování, cože? Já myslím, že budu dělat testování. No nic. Bonus revenue, dostaneme bonusový peníze. A nějaký pravidla, dobrý, no nic, máme 250, to je dost. 502, cože? Nedal jsem náhodou toho animatronika, aby zpátky šel do běhu. No nic, dajme pár ve. Já si myslím, že tady bychom to pro dnešek ukončili. Já doufám, že se vám tohle video ze hry Five Nights at Freddy's, nějaká pizzeria, simulátor líbilo. Neboli Five Nights at Freddy's 6. Pokud ano, určitě hoďte like. Pokud jich dáte 100, hnedka natočím další díl, jako každý hry, když bude 100 lajků. A uděláme z toho sérii, dáme a pánové, my to dokončíme. Dotočíme dokonce. Woo! No nic, těším se zase příště. Zatím, ahoj.